Ahoj, vážení přátelé knižního banketu. Vítejte u dnešního nového videa, které tentokrát bude o nových knížkách, které jsem si pořídila v měsíci červenci. Proč zrovna červenec? Měsíc červenec je zajímavý zejména proto, že v něm mám narozeniny, takže jsem od rodičů a dalších příbuzných dostala nějaké peníze a za co jiného bych je asi tak já mohla utratit. Věci do domácnosti, ne, máme tady knížky. Takže v červenci se mi po všech nehodách, které způsobily také slevové kuponky od knih Dobrovský a další podobné záležitosti, stalo to, že mi doma přibylo 20 nových knížek, které bych vám teďka ráda v rychlosti představila. Mám je rozdělené do několika takových kategorií, takže si je projdeme hezky postupně, řekněme podle, ani ne tak podle doby, kdy jsem k ním přišla, ale spíš příležitosti, k jaké jsem si je pořídila. A jako první tady mám hromádku, kterou jsem získala od Míši z Radši knihu, která rozprodávala svoji sbírku a výtěžek z této akce putoval na kočičí útolek, pokud se nemýlím. Takže jsem se rozhodla, že teda pomůžu spoustě kočiček. A to touto hromádkou 6 knížek. V této hromádce tedy najdeme Sobí horu, což je tedy povídková sbírka švédské autorky. Vzhledem k tomu, že má obsahovat prvky, fantastiky a další podobné, asi to bude další z knížek kategorie Severské podivno. Potom tady má Můj přízvuk je skutečný. Je to knížka, kterou jsem si chtěla vypůjčit z městské knihovny. Pokud sledujete Teorii velkého třesku, tak vám asi tento muž bude povědomý. Já teda Teorii velkého třesku nesleduju, nicméně z nějakého důvodu mě tahle ta biografie zaujala a proto jsem po ní tedy taky sáhla. Tak další dvě knížky, je to tedy Píseň zimy a Píseň stínu, vydavatelství Kubu, takže jasná young adultovka. Tohle to jsou knížky, které jsem zadávala jako recenzní výtisky pro jiné, řekněme, spoluautorky kdysi na webu ZD. Podle toho, co tam tehdy ta jedna recenzentka psala, mě ta knížka zaujala. Věřím, že byť bude asi trošku pomalejší, je to převyprávění mé oblíbené německé balady, takže se na ně vlastně těším. A potom tedy další dva díly série Mágové od Lva Grossmana. Ty mi zase naopak doporučovala moje kolegyně z práce, tedy vrchní, ani ne tak knihovnice, jako knihovnická mluvčí. Takže i z toho důvodu jsem po nich sáhla, Míše od nich pomohla a kočičkám s nimi pomohla. No, nebudu se do toho dále zaplétat. Teď se už plynule přesouváme ke druhé kategorii a to jsou knížky, které jsem si vyloženě pořídila k narozeninám. Jak víte, tak Dobrovský, pokud jste tam registrovaní, posílá k narozeninám kupon na 20% slevu. Takže jsem tedy popadla, po čem mé srdce toužilo. A mám tady tedy další slavnou young adultovku Furyborn, kterou z nějakého důvodu, byť jí vydává King Cool, tedy edice knih Dobrovský, tak mi nebyla nabídnuta k recenzi jako recenzní výtisk. Šla jsem si ji koupit, protože o tu knížku stojím. Pro mě je to výhoda, že ji nemusím číst hned, prostě si ji přečtu, až na tuhle tu tlustou cihličku budu mít čas a náladu. Jako další, tady mám tuhle tu pěknou Ježibabu, Ježibabin vysavač a jiné příběhy od Terryho Pratchetta. Je to dětská knížka, čemuž napovídá i to veliké písmo, které tam najdeme. Nemám o ní vůbec žádné zprávy a její existence mě upřímně překvapila, ale jsem na ní hodně zvědavá a má i takové ty měkké desky, takže ona je taková příjemná vůbec na omak a možná, že ji zařadím jako jednu z těch knížek od Terryho Pratchetta, kterou jsem zatím nečetla a v letošním roce si ji chci přečíst 6. Takže tohle to je rozhodně dobrý adept k tomu doplnit si svou vlastní challenge. Potom také něco naučného, Michio Kaku, Budoucnost lidstva. Pravděpodobně to bude takové to must have pro všechny fanoušky, milovníky sci-fi literatury, protože zejména ve světle tedy aktuálně populární série čínského autora, Michio Kaku je tedy Japonec, ale teď myslím Liu Sutchina se sérií Problém přítěle, Temný les a Vzpomínku na zemi.
kde se mluví o spoustě kosmických objevů a tak dále, takže věřím, že tady tohle to bude takové příjemné doplnění toho vzdělání ve smyslu, co je vlastně v lidstvu možné, a těším se na to časem. No a potom, i když jsem tedy ještě nečetla ani druhý díl, tak přesto jsem sáhla po třetím dílu Divotvůrce, takže ano, doplňuji sbírku. Prostě jsou to jenom krásné knížky, to mi úplně stačí. I kdybych je nikdy nečetla, tak tohle to prostě tady mám. Další hromádka. Další hromádka je opět z Dobrovského. Tentokrát bych ji nazvala Zatracený důsledek slevové kuponové knížky. Takže s potížemi je jedna potíž. Knížka o, řekněme, řešení problémů. Nic víc o ní nevím, nicméně byla zlevněna z 399 korun na 149. Je to tedy knížka, jejíž autor zakládal, řídil, manažoval různé technologické firmy, takže věřím, že bude mít co nabídnout, není moc taková silná. Já tenhle ten typ literatury mám i celkem ráda, i když radši si je poslouchám jako audioknihy. Zkusím si taky něco přečíst, nejenom tedy do úška si nechávat našeptávat hlasem Zbyška Horáka, jak lépe efektivněji řídit firmu. No, budu ráda, když uřídím samu sebe. Potom tady mám další Young Adult Fantasy knížku Dar. Aura, nevím. Přiznám se, že o téhle té knížce nevím vlastně nic moc. Spíš nic než moc. Ale zase byla zlevněná z 349 na 99 korun a má krásnou obálku a prostě, když jsem v nákupní mánii, tak mi to úplně stačí ke štěstí, takže jo, i tahle ta kráska odešla se mnou domů. Potom tu máme taky něco seriózního. Na tuhle tu knížku nebyla žádná speciální akce, je to knížka japonské autorky o Japonsku, Japonsko, že? Takže tu jsem si tedy pořídila s tím 20% slevovým kuponem někdy v průběhu měsíce. Je to vlastně taková sonda do japonské společnosti. Tenoučká knížečka, kniha Zlín, prostě taky něco, co jsem musela mít. A při té stejné příležitosti tady mám další japonskou knížku, a to Moči sladkosti z Japonska. Jo, prostě jsem si pořídila kuchařku podivných japonských sladkostí, které teda objevuju momentálně tak maximálně, když zaběhnu do Running Sushi a tam jezdí takové ty malé lepkavé kuličky, které vypadají jako sladké, pak zjistíte, že nejsou až tak sladké. Tak jo, to je přesně ono. A tady vevnitř teda jsou na to recepty, krásné fotky a prostě zase jo, Japonsko, a to mi ke štěstí úplně stačí. No a při dalším podobném nájezdu na knihy Dobrovský s dalším podobným 20% slevovým kuponem, ach zabijte mě, jsem si pořídila dvě žluté knížky, ačkoliv žlutou vlastně nemám ráda. Tady to nějak vyšlo. Takže Serotonin, ze všech stran vychvalovaný. Jo, podlehla jsem tedy vašemu mediálnímu tlaku, děkuji děvčata všechna, která jste ho tam doporučovala. A potom tedy Dcera života, takže opět Young Adult Fantasy. Tady se mi líbila ta obálka. Jo. Jinak se tedy jedná o příběh poslední dívky na zemi, která teda asi nebude mít právo se moc zamilovat, ale ono si to přesto asi tak nějak podaří. Jsem na tu knížku dost zvědavá. Sledovala jsem ji v době, kdy vycházela. Myslím si, že někdo už měl reading copies v době kolem knižního veletrhu, kolem Světa knihy. Takže pořád jsem kolem ní tak nějak chodila. Tady u ní je ještě zajímavé zmínit jednu věc. Já obvykle tedy knížky neodbaluju, ale tady teda opravdu za to stojí se podívat i pod tu obálku. Je fakt krásná. Tohle to je geniálně vymyšlený. Tak. A s další hromádkou se konečně posouváme pryč z knih Dobrovský a jdeme tedy o pár ulic dál do kosmasu. A mám tady opět žlutou knížku, tentokrát je to teda Jeremy Clarkson, což je týpek, který ho můžu, byť jeho esejů jsem až tak moc nečetla, ale naprosto totálně miluju audioknihu, kterou tedy vydalo One Horror Book s jeho jednou z prvních těchto knížek, Stroje, které milujeme. A tu čte právě Zbyšek Horák, a což je tedy dabingový hlas český Jeremyho Clarksona.
A vlastně tento stejný Zbyšek Horák potom čte i, jak jsem před chvilku zmiňovala, tu čínskou trilogii sci-fi Vzpomínku na zemi, sérii Problém přítěles a tak dále. Takže dostáváme se takovým pěkným obloukem. Jo, takže mám tady Jeremyho Clarksona. Tahle ta knížka teda není pro mě. Jeremyho vždycky kupuju, když vyjde nový, mému tátovi, který ho má taky rád, různě k Vánocům, k narozeninám. Takže vlastně je červenec, teda teď je srpen, ale v červenci jsem pořídila první vánoční dárek. A já upřímně, je to možná trošku sobecký, ale doufám, že si tu knížku do Vánoc stihnu přečíst. Není blbý dávat jako dárky, odčtený dárky? No dobrá, nebudu to dále rozpitvávat, prostě Jeremy Clarkson. A potom jsem tedy ulovila v Kosmasu od Gavina Extense Vesmír versus Alex Woods. Tahle ta knížka byla taky ve velké slevě, byla za 99 korun. A proč jsem po ní sáhla? Je to vlastně první dílo, které od tohoto autora u nás vyšlo. Možná vám bude povědomější tato jeho druhá knížka Potíže s empatií. Ta vyšla v roce 2017 a Gavin Extense byl v Praze. Tahle ta knížka vycházela v rámci Velkého knižního čtvrtku. Takže se domnívám, že ji mám i podepsanou. Ano, je to tak. Mám tady podepsaného Gavina Extense. Taky se přiznám, že jsem od toho roku 2017 tuhletu nečetla, což mi ovšem nezabránilo nepořídit jí staršího sourozence. Zase na ní jsem slyšela ze své takové jiné knižní bubliny samou chválu. Takže jsem zvědavá, třeba to na důchod vyjde. A dostáváme se konečně k poslední hromádce. A to jsou knížky z Book Depository, takže anglické. Mám tady Meat Market. To je nová knížka, vyšla teďka, myslím, letos na jaře, možná v květnu, od Juno Dawson. Já tuhletu autorku hodně sleduju, četla jsem od ní knížku Clean, ta mě bavila. Je to v podstatě contemporary young adult. Tady to předpokládám bude velmi, velmi podobný případ. Na ní ještě zajímavé to, že ta hlavní hrdinka, byť se to odhrává v Londýně, má nějaké si české nebo prostě středoevropské kořeny, takže má česky znějící jméno. Na té autorce samotné je pro mě fascinující to, že ona je transgender. Narodila se jako muž a teď je teda ženská a je na to náležitě hrdá, že je ženská a já jí strašně fandím. Takže i z toho důvodu jsem si teda její novou knížku objednala. A už teď mám na cestě z Book Depository právě tu předchozí knížku, byť už jsem ji četla, Clean. Ona má nádhernou obálku, takže prostě já jsem zkoušela, jestli na ní třeba někde nenarazím v knihkupectvích. Nenarazila jsem, takže jsem si ji taky objednala. A myslím si, že budu mít hezkou sbírku časem, protože ona těch knížek vydala daleko víc a spousta z nich je právě na tu genderovou tematiku. Chtěla bych taky v tomhletom smyslu si rozšířit obzory. Tak jdeme dál. Je tady Nimona. Pokud znáte Zále skautky, tak jedna z těch autorek má tadyhle samostatnou knížku. Je to přesně v tom stejném stylu. Po tomhletom komiksu už jsem koukala pěkně dlouho a pořád mě štvalo, že nevychází tady u nás, tak jsem si objednala a pak jsem zjistila, že ona stejně česky vyjde. No, angličtina mi v žádném případě nevadí a takže tady je teda Nimona. A to je tedy zatím všechno. To bylo 20 knížek, které mi přibyly do sbírky v červenci. Jsou tam ještě nějaké audioknihy, ale těmi vás teď nebudu zatěžovat. O tom si povíme třeba zase příště, třeba až si je poslechnu. Těšte se na další video. To červencové shrnutí bude poměrně krátké, protože jsem za červenec dohromady přečetla jenom dvě knížky a poslechla jenom dvě audioknížky. Ale v srpnu už to zase bude lepší, takže se těším u nějakého dalšího videa. Zase ahoj!